Dobrý večer, krásný večer, zdůř všetkým u televizních obrazovek a samozřejmě aj tu u nás v sále televize Barrandov. Vzadu už jsou synci připraveni a musím říct, že dneska to bude hodně silná mužská trojka. Teda vlastně se mnou aj čtyřka, jo? Takové kvatrové vtipu za stovku. A na začátek pojďme na klasický foreček, hádanka, krátká, rychlá a vtipná, jo? Slečno, víte co chlap nerad vidí na svoji babě? Souseda. Začíná vtip za stovku. Vzduch. Tak a doufám, že všetci doma se přidají. A kdo zná nějaký vtip, teď ta zlončiny. Žaďo řekne naplno, no nečum jak ten cip. A od chýni a cajtech, o sexu a autech. Sranda se tu nefláká, možná dojde aj na zvířátka. Víte, kolik máme zatáček na světě? Dvě, doleva a doprava. A od srdce se řeknejte, aj nohama rupejte. Bo s klukama je veselé, nebojte se prde. La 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 la. Dobrý večer. Děkuju. Dámy a pánové, nejkrásnější moderátoři v nových košulách, přichází Michal Novotný a Vašek Vidra. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Dlouho jste vydržel. Co? Pešáci, kluci, normálně o 10 let mladší, jako jo? Hned jak tam dáš košulu ze sekáča, tak je to lepší, no. Hele, ale ne, já jsem mimochodem slyšel tady takovej milej vtípek, jak přijde blondýna domů, víš, v ruce drží psí extrement a říká manželovi, ty Karle, podívej se, do čeho jsem venku málem šlápla. Je dobrý. Já jsem tady si přečet taky jeden teďka. Přijde pán k doktoru a říká, pane doktore, já když prdím, tak se vůbec neslyším. Říká, no tak tady si vemte tyhle pilulky a potom budu slyšet. Ne, budete hlasitě sprdět. Ruda z Ostravy! Ruda z Ostravy! Kluci šikovní! No, takže dámy a pánové, my tady na úvod máme pro vás takovou sondu, jak reagují ženy různých národností na to, když jsou přistižené v choulostivé situaci. Takzvaně... Co? Přistižené in flagranti, zkrátka v choulostivé situaci s jiným mužem. Tak mám začít. Prosím, Vašíku. Angličanka. Darling, kdyby si mě včas informoval o tom, kdy přijdeš domů, mohli jsme se vyhnout z této skutečně oboustranně trapné situaci. Němka. Hans, dnes jsi přišel z práce o 4 minuty a 45 vteřin dřív než obvykle. To mi budeš muset vysvětlit. Francouzka. Jean, dobře, že jdeš, tohle hovado už nemůže. Švédka. To jsi ty, Olafe? Já už jsem sice hotová, ale Sven se chce ještě bavit, tak se přidej. Ruska. Ivane, konečně jsi tady. Tenhle mi předtím ani po hubě nedal. Židovka. Izáku, to jsi ty? No kdo to potom pro Boha leží na mě? Rumunka. Drahý, o nic se nestarej, zaplatil dopředu. Oh. Maďarka. Ištvane, a věříš ty mě nebo svým očím? Češka. Franto, můžeš být klidnej. Právě jsem se dozvěděla, že tohle je tvůj příští šéf. A na závěr Slovenka. Jano, no, keď si tu borovičku všetku vychlastal, co jiné jsem mu mala ponuknout? Tak, Rudo. Dámy a pánové, do vtipu za stovku přišel úžasný herec a můj jmenovec, pan Rudolf Jelínek. Dobrý večer. Já vás zdravím, Rudolfe. Jsem taky Rudolf, ale z Kutné Hory.
Bohužel nejsem koudelníkův syn, protože jinak bych měl v Praze 3 domy. Něco přikupíme, klidně. No. Dobrý večer, Rudolfe, pojďte k nám. Zdravím. Dobrý večer. Pojďte. Petru, ahoj, nemusíš tam stát s Rudou, můžeš si sednout. Vemte místo. Milý, děkuji. Než se začneme vyprávět, Rudolfe, já bych vás poprosil, každý náš host tady má takovou milou povinnost, zadá Rudovi z Ostravy 3 slova, na jejich základě on dokonce pořadu složí písničku, my s Vaškem přidáme pak každý po jednom. Začneme hnedka, ať to odsýpá, ať máme od něj pokoj, ať si můžeme povídat. Takže jakýkoliv 3 slova. Tak první slovo, velmi důležité, výplata. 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 Ta je hodně důležitá. No. Život. Aha. A k životu patří hospoda. To je něco pro Rudu. Dobré slova, hospoda. Takovou návaznost všechno, tak pant. Pant jako u dveří do hospody. A nebo tu ten, že? Nebo tu ten. Ty furt neleš, já jsem to viděl. Pant? Ano? Pant. Možná ještě toho neslyšel, já jsem toho neslyšel, pant. Zahrada. Jsi včera kosil, že jo, zahrada. Tak, já to zopakuju. Výplata, život, hospoda, pant, zahrada. Tak, Ruda má slova, může skládat. A my bychom si, pánové, mohli dát partičku karet. Co vy na to? Vzpomínáte na hrátky s Čertem, když jsme spolu hráli? Je. Mimochodem, my jsme tady i s panem Jelínkem, i s Vaškem hráli, když si před lety v divadle na Vinohradech představení hrátky s Čertem. A měli jsme tam takový místečko, kde jsme s panem Jelínkem hráli buď prší nebo voko. A já jsem tenkrát zjistil, že pan Jelínek je docela slušný karbaník. Zahrajete si ještě dneska vočko nebo něco jiného? Nemám s kým. Nemáte s kým, ale dal byste si. Manželka nehraje karty a žádného jiného karbaníka tam nemám. Ona už nemá žádný drobný, vy jste jí všechny pobral určitě, že jo? Ne, fakt je ten, že vy jste třeba do té doby, já jsem nevěděl, že voko má takový pravidla. A vy jste mi to všechno vysvětlil. Jste dříve hrával třeba s kolegama v divadle víc? Já jsem předtím byl v divadle Pod Palmovkou, no. Což bylo divadlo S.K. Neumana a tam se o přestávkách velmi karbanilo. Velmi se karbanilo. A byli tam výteční karbaníci jako Pepa Patočka a další, takže tam jsem dostal základní výcvik. Jo, a pak jste to přenes na Vinohrady, nebo? No, na Vinohrady nebylo třeba nic přenášet, protože tam to existovalo. No, všechny nemravnosti byly. A kdo byl jako takový nejmín čitelný soupeř v kartách? No, určitě Milda Kopecký, protože ten neuměl falešně hlásit. A to jste mi vyprávěl vy, že v Karlových Varech tam dokonce někdo z kolegů prohrál i cejchy z hotelu. V kartách. A to jsem ani nezaznamenal. A někdo mi to vyprávěl. Cejchy z hotelu. No, že normálně. To byla zase pro něj taková škoda. Že už neměl co vsadit, tak se. Ne, no, když už přišla řeč na tohle téma, tak když jsme točili Krále Šumavy, tak jsme bydleli v Sušicích a tam po večerech se hrály karty taky. A Láďovi Menšíkovi došly peníze a ode mě jako začínajícím herci si půjčil 50 korun. Dodnes je mi to dlužnej. To je odporné. Láďo, promiň. Rudo, vy jste v těch letech, kdy jste točil Krále Šumavy a tyhle ty filmy, vy jste byl takový prototyp chlapáka, vy jste z fleku mohl hrát třeba Jamese Bonda. Kdybyste dostal takovouhle nabídku, vzal byste to? No tak na Jamese Bonda už bych neměl. Jsem už mnoho let v důchodu, takže přiměřeně k věku se vyvíjejí i schopnosti a možnosti. No tak co James Bond po 20 letech? Vy jste hrál docela dost náročných, fyzicky náročných. No tak dostal jsem nabídku scénáře na 31. díl Majora Zemana. No. A tam se ukázalo, že Zeman byl vlastně utajený agent CIA. A jediný věrný byl Jirka Hradec. Taky se spolu střetli v metru, když Zeman pronásledoval Hradce. Hradec na poslední chvíli uskočil před vozem metra
a naštěstí nesehnali peníze na ten film, takže to nikdy nesehnutočilo. No, a ty jsi takhle... odnesli si nějaký šrám, když jsi uskakoval třeba z metra, nebo tak jako z natáčení, nebo... Měl jsem jeden velký šrám při natáčení jezdeckých scén na Kubě, kde jsme točili. A oni mě tam hnali s tím koněm přes takovou velikou louži, což byl velký efekt, protože se tam zrcadlily pohoří, Sierra, a mě říkali, že to mám párkrát zkusit, protože pro kameru se ten obraz v té louži prostě rozpohyboval a bylo to efektní a krásný. Párkrát jsme to naskoušeli a tím se narušilo dno té louže, takže když jsme jeli na ostro, tak já do toho vletěl a ten kůň se předníma nohama zabořil do té měkké... Do toho blátička a udělal salto. A já jsem pochopitelně letěl s ním a člověku v tu chvíli proběhne takové množství věcí takovou rychlostí, že člověk nemá ani ponětí. Letím a říkám si, jsem pojištěnej, nejsem pojištěnej. Sakra, na Kubě zrovna. To sedlo má hrušku na uvázání lasa. Musím se hned odvalit, protože bych tu hrušku měl v zádech. A opravdu teda jen jsem dopad, tak jsem se odkulil a ten kůň tou hruškou, tím sedlem se zabořil vedle mě do toho bahna. 8 mužských slanama ho prostě nemohlo vytáhnout. A já, jak jsem letěl, tak kolenem jsem se kopnul do hlavy. Byla z toho pořádná boule a ten den skončilo natáčení. A Fidel to ale zaceloval, takže ne? To byly moje šrámy. To je příjemný, no. Fidel to pak zaceloval, ne? Odškodné. Nehlásil jsem to pojišťovně, jsem to nehlásil. Ani doutničky nebyly? Jako záplata? Ne, já jsem v té době kouřil. A z Česka jsem si vozil cigarety značky Licheros, protože na Kubě nebyly. Tak to je fort, že na Kubě nebylo co hulit. Taky jsme se tam zastavili na venkově u jedné chatičky takové. A já jsem majiteli, který nám nabídl kávu, a lepší kávu jsem v životě nepil, ačkoliv oni měli všechno na příděl, tak prostě snad z měsíčního přídělu nám uvařili kávu a byla úžasná. Tak jsem mu nabít cigarety a on si tu cigaretu dal za ucho takhle, že si to nechá na neděli. Ale já ještě musím, Rudolfe, říct, můj kámoš byl na Kubě asi před 20 rokama a i dneska to přijde. Tam si normálně můžete jako v těch trošku chudších částech koupit takzvaně baličku, jo, těch doutníku na celý den. Ta paní normálně s váma chodí a když dostanete prostě chuť na cigáro, teda na doutníček, ona vám ho prostě ubalí ručně, jo? Víte, kolik stojí ta baba na den? $5. Ona musíte jí dát teda najíst, jo, jako celý den, ale normálně takový jako soukromá osobní balička doutníku na den. Tak to jsem tam nezažil, ale byli jsme pozváni do Tropicány, což je slavný varieté takový, světoznámý, a ke stolu nám pozvali hvězdu toho pořadu, což byla 19-letá mulatka, prostě žena tak dokonalých tvarů a prostě oči, mandlový oči takový, prostě pas takhle, že by se to dalo. Říkal jsem si, kdybych si ji přivez, tak by se žena nemohla ani zlobit, protože to by byla ozdoba domácnosti. No, nevím, jestli by měla ten samý názor. Ale my jsme se dobavili o tom nepříjemným úraze a od té doby už jste se nechal radši zastupovat kaskadérama, nebo jste šel do těchto věcí furt naplno sám? Všechny věci jsem si dělal většinou sám. Takže Smrt v sedle, tam ty honičky, okrem k tomu filmu se ještě dostaneme, ale tak tam nebyl jediný dublér? Byl tam za mě, když tam byly velký skoky, tak jo.
to za mě dělal kaskadér, ale jinak všechny scény jsem si odfilmoval sám. No tak o dalších filmech a o jiných věcech si budeme povídat, ale až po první ulici. Pojďme na ní. Dobrý večer všem. Startuje další ulice a zase vás zdraví Ruda. A tentokrát bych chtěl poděkovat za všechny nápady, kde, kdy, kam a v kolik máme přijet. A dneska jsme vyrazili zase za váma do ulice a zase mám pro vás, co? Stovku! Takhle. Slon se koupe v rybníce, přijde k němu mravenec a ptá se ho, slone, vylez. Nevylezu, nechce se mi ve vodě, mi dobře. Hele, slone, jako ale vylez. Nechce se mi, zůstanu v té vodě. Ne, vylez. Ne, ježi, tak dobře, tak slon teda vyleze. Co jste teda po mně chtěl? A mravenec povídá, no já nemůžu najít plavky, tak jsem se chtěl zeptat, jestli je náhodou nemáš na sobě. Super. Víte, jak Indián zastaví kamion řídící se dole kopcem? Šlapne na brzdu. Jaký je rozdíl mezi miminem a tchyní? Nevím. Žádnej, stačí pochovat. Rudo, tvůj první film prej byl Štěňata, podle scénáře Miloše Formana. První film můj byl film Zítra se bude tančit všude. Protože jako studenti Kutnohorského gymnázia jsme byli přizváni k natáčení. Byla to jakoby Budapešť, světový sraz mládeže. A točilo se to u nás blízko na zámku Kačina, protože architektonicky to připomínalo nějakou stavbu z Budapešti. No a protože jsme tehdy dostali 40 korun za den, tak jsem se rozhodl, že budu hercem. Prostě domluvili jsme se se spolužáky, že to je dobrý job, hrát, že to je dobře placený zaměstnání, což jsem se krutě zmýlil. No ale byl to jeden z motivů, proč jsem se rozhodl pro to jít na Damu potom. Mm-hmm. No to je zvláštní, protože já jsem vlastně co by student Kutnohorského gymnázia. Ty jsi dojížděl z Kolína do Kutné Hory? To, ono to je kousek. To já vím. Ono to je kousek a hlavně tak v Kolíně bylo gymnázium zaměřený na přírodní vědy, to je matematika, fyzika, takže tam bych vydržel asi tak dva dny. Když to Kutná Hora byla na jazyky a na humanitní vědy, tak jsem si těch 14 kilometrů radši dopřál každý den. No nicméně, já si pamatuju, když jsem dělal gymnázium v Kutné Hoře já, tak tam byla výstava, tak jak jsou ty výstavky různých obrázků studentů a tak, tak tam byla měsíc výstava slavní absolventi našeho gymnázia. Byl tam Jiří Orten a hned vedle byl Rudolf Jelínek. No, jsem tenkrát netušil, že za 4 roky se setkáme spolu v divadle. No, to bylo čestné sousedství. To bylo čestné sousedství, ano, hnedka vedle Jiřího Ortena. Fakt je ten, že já vlastně, když jsem byl student, tak jsem taky vlastně poprvé před kamerou stál, co by komparzista, tenkrát tam točil Milan Steindler, jakýsi koprodukční film, točilo se to v Jezuitský kolej a v Barboře. Takže vlastně poprvé jsem byl před kamerou taky, co by student Kutnohorského gymnázia. Ale my jsme tady, Vašík tady načal ty Štěňata, to byl nějaký rok 58 a to Miloš Forman napsal ten scénář, nebo setkali jste se při natáčení? Ten scénář k tomu napsal Miloš Forman, no. A byl to příběh mladých studentů, kteří se snaží po skončení školy sehnat místo v Praze, aby se nemuseli stěhovat na venkov, protože v té době se dávaly umístěnky, že jo, a hrozilo nebezpečí, že bude člověk umístěný třeba do Ústí nad Labem. A v tom filmu se tohle řešilo. Hrála tam moji partnerku Jarka Panírková, Jana Brejchová, jednu z hlavních rolí. A bylo to moc hezký natáčení, protože mýho tatínka hrál pan Pivec. Aha. A měl mě v jedné scéně vrazit facku,
protože zjistil, že moje dívka přespala v našem bytě a jeho to strašně rozčílilo, tak prostě mě měl svackovat. A přišel za mnou a říkal, Jelinečku, podívej, ať to máme z krku, já ti jednu vlepím a bude to hotový. Jenomže mě vlepil tak malou, on to byl strašně hodný člověk. Prostě to. A režisérovi se to pochopitelně nelíbilo, tak prostě se to několikrát opakovalo a pivec mě vzal stranou a říkal, tak víš co, já přidám, ať to máme za sebou. A vrazil mi takovou facku, že já jsem vypadl z obrazu a muselo se to znovu točit celý. Ale k tomu se váže jedna zajímavá historka, protože nedávno ještě za jeho života mi vykládal Václav Havel, že byl pozván na konkurs na tu roli, kterou já jsem hrál, Ota Josef. A proč byl pozvaný? Aby měl možnost se podívat na bývalý majetek své rodiny. Že jo? A on říkal, nakonec se ukázalo, že to musí hrát profesionální herec, protože mě to nešlo. Oni chtěli, abych honil panírkovou po rigráku a to se mi nelíbilo moc. Tak já jsem mu říkal, ale pane prezidente, to nebylo proto, že byste byl horší herec. To bylo proto, že já jsem měl lepší kádrový profil. Já si myslím, že je ta pravá chvíle, aby jsme přešli k první sérii diváckých vtipů. Velmi se těším. Takže Rudo, tady bude první šestice, po které vy vyberete prvního semifinalistu. Jaký je rozdíl mezi erotikou a perverzností? Při erotice používáte peříčko. Při perverznostech celé kuře. Mario, to nám to hezky začíná. Dvě ženy pomlouvají třetí ženu. Prosím tě, ona ze sebe dělá mladici, ale včera se prořekla, že pamatuje normálně ještě čistou vodu ve Vltavě. Baví se dva policajti a jeden říká druhému. Protože víš, jak včera nešel ten prout, jo? To bylo hrozný. Já zůstal stát 2 hodiny ve výtahu. A ten druhý říká, já to měl horší. Já zůstal trčet 5 hodin na jezdících schodech. Tady koukáme takovej bombónek. Tak si udělejte pohodlí. O. V kupé vlaku nás sedělo 5. A na další zastávce k nám přistoupila mladistvě vypadající dáma. S chlapcem, který, jak se později ukázalo, nebyl syn, ale vnouček. Spořádaně jsme oba dva pustili na místa, která i navzdory špinavým oknům umožňovala hezký výhled na ubíhající takřka jarní krajinu. Chlapec chvíli pozoroval okolní svět. Ten ho ale omrzel a tak začal očima těkat po kupé, až ho na stěně zaujala sprejem vyvedená kresba, které jsme si my dospělí ani nevšimli. Na umakartovém podkladu se skvěl červený kosočtverec s čárkou uprostřed. K dokonalému provedení měl daleko, ale malba svůj účel splnila, protože každý bezpečně poznal, o co se jedná. Až na malého chlapce. Babi, co je to tam namalovaný? Pro něj neznámý druh smajlíka ho zřejmě zaujal. Kde myslíš, Kubíku? No přece naproti nám na stěně, ukázal chlapec na nestydatou malůvku. Babičce na čele vyskočila ustaraná vrázka. I my ostatní zpozorněli a se špatně skrývanou škodolibostí vyčkávali, jak se ta dobrá žena se zapeklitou situací popere. Prala se statečně. To je, víš, přemýšlel usilovně, čím ukojit vnoučkovou zvědavost, až jí osvítil duch svatý. To je přece dráček, zašvitořila slíbezným úsměvem a nás škodolibí obdařila vítězoslavným pohledem. Zdálo se, že trapas je zažehnán, atmosféra v kupé se opět uvolnila a všichni přítomní se vrátili ke svým myšlenkám. Ne tak chlapec. Jaký dráček, babi? Myslíš jako ten na pouštění? Babička čelíc další zvídavé otázce nešťastně vzdychla a očima k nám vyslala signál SOS. Nikdo jí však záchranné lano nehodil.
No ano, Kubíku, takovej, co ti udělal táta na podzim, pamatuješ? Improvizovala statečně. Chlapec se zamyslel. Tak dráček. Hele, babi, nepotřebuje ten dráček ocas? Dvěma spolucestujícím už cukaly koutky úst a paní začala rudnout. No, tenhle dráček asi ne, hlesla babička. To je divný. Každý správný dráček by si ocas zasloužil, mudroval vnouček. Tak tenhle ho nemá, odsekla mu babička. Očividně jí docházela trpělivost i fantazie. Mladý se ale nedal a bezděčně utahoval šrouby. Babi, a ty máš dráčka? Babi polil pot a polovina kupé se odebrala na chodbu. Se ozývaly salvy dosud zadržovaného smíchu. Já už dráčky nepouštím, odpověděla ta dobrá žena žalostně. Protože už dráčka nepotřebuješ, triumfoval chlapeček a zbylé osazenstvo propuklo v řehot. Babička se blížila infarktu a vnouček dál bezelstně rozvíjel svou ďábelskou teorii. Ale když se ještě dráčka mívala, tak si ocas chtěla, ne? To už smíchy slzelo celé kupé. Na nebohou ženu toho už bylo ale příliš a bouchly saze. Chováte se jako primitivové, rozječela se na nás. Čemu se smějete? Jak asi vypadám před tím klukem? Nenápadná studentka v brýlích, která seděla naproti, poprvé zvedla hlavu od své učebnice a do nastalého ticha ke všeobecnému zděšení pravila. Jako dráček? Promiň, Vašiku, promiň, musím mi ten vtip zopakovat? Ne. Samozřejmě rád. Ne. Pojďme na pátý soutěžní. Celý? Samozřejmě. Pojďme na pátý soutěžní vtip. Přijede pán s trabantem k benzínové pumpě. Prosil bych 1,5 litru benzínu a decku oleje. A co vzduch? Ptá se obsluha. Můžu vám kejchnout do pneumatiky? Ta bílá slepice nějaká smutná. Neměl bych jí zaříznout? Tak když myslíš, že ji tím rozveselíš. Takže Rudolfe, tohle to byla první šestice. Tak který z těch šesti vtipů se vám líbil nejvíc? Rudo, budeš ho muset říkat na konci. Možná. Co samo o sobě vylučuje ten dlouhejší dráčkem, jo? No, no tak když... vnouček a dráček je pěkný film. Vnouček a dráček, jo? Dobrá. Tak počkej, já ti musím tak tady možná vás pan Rudolf neslyšel. Tady máš vnoučka a dráčka, máš tři stránky. To jste hrdina, Rudo. Dobrá, máme prvního semifinalistu, pojďme po druhé na ulici. Haló, ne, tu jsem, nahoře, ještě víš. No, vzdůř! Zdraví vás všecky, Rudíček, úplně nahoře ze Sikoráku. To čumíš, co? A když tu jsme na tou krásnou řekou, znáš tu ten? Je to modré a plave to. Co to je? Děcko z minulé sezóny. Já si vyskočím. Tatínku, říká holčička, znáš ten vtip, kdy blbec řekne ne? Ne. A jeden vtip od Rudička. Schválně. Je to červené a sedí to v koutě. Děcko, hrající si s břitvou. Přijde chlap na chirurgii. A lékař se ptá, jako, s čím tam přišel, on říká, no, že má problém, že si myslí o sobě, že je můra. A on, no, to je vážný problém, ale my jsme tady na chirurgii, tady nelečíme, tady jim operujeme a řežeme, že? A on, no jo, ale tady se svítilo. Dámy a pánové, naším dnešním hostem ve vtipu za stovku je herec, náš kolega Rudolf Jelínek. Rudo, my jsme se tady bavili, trošku jsme naťukli ten film, takřka, pro vás takřka ikonický Smrt v sedle. Jaký máte vzpomínky na tenhle ten film? To muselo být nádherný natáčení, ne? Na té Šumavě, příroda, koně. Ne, my jsme to točili ve Slatěňanech u Chrudimi. Ve Slatěňanech u Chrudimi, jo. A tam prostě... Vzpomínám na nejhorší pád svýho života.
Točili jsme scénu, jak já mám levou nohu ve třmenu a dosednu do sedla. U hlavy toho koně byla připravená kamera. Naskoušeli jsme to, všechno v pořádku, jenomže nikdo nepředpokládal, že když klapnou, jak to filmaři musí udělat, tak ten kůň se ulek a proti té stojné noze mi uskočil. Au. A já jsem dopad čistě na plocho, na záda, na dlážděný dvůr. To byl nejhorší pád mýho života, to byla rána. To bylo ještě rána, horší než ta Kuba, jo? Ještě horší než na té Kubě. Nejhorší pády to bylo horší, tohle bolelo. Jakože, počkej, nejhorší pády z koně jsou z místa. Ano, ano. To mě nikdy nenapadlo. Když spadneš, protože spadneš takhle, bum. A když ten kůň jede, tak spadneš jako takový, jako že se převalíš. Do kotrmelce. Počkej, když je to z klusu nebo z cvalu, tak se člověk skulí nebo sjede a nebolí to tolik, jako když je to kolmo na zem. A taky byla pauza a točilo se až druhý den? Jo. Tak. Až druhý týden. Ten druhý den to bolí víc než ten první. A víš, co by bylo? To by mě zajímalo, Rudolfe, jestli se ta scéna potom fakt ještě natočila. Znovu. Musel jsem znovu do sedla. Ale už bez klapky, ne, že jo? Od té doby, filmaři používají klapka až po. No, bavili jsme se tady, Rudolfe, taky o divadle. Vlastně vy jste poprvé v divadle účinkoval v té Kutné Hoře? No tak tam já jsem začínal, ale vůbec první moje vystoupení bylo u Jeptišek Uršulinek v klášterní školce, kde jsem byl obsazen do role prince v Šípkové růžence. To jsou ty Voršilky tam, také v Kutné Hoře? Jo, jo, jo. Mimochodem chodila Jiřinka Jirásková do školy. Tam chodila do gymnázia Jiřka. No. Říkal, no. Takže málem jsme byli spolužáci. Takže byste chodil na gymnázium ke Ptiškám, jo? To by asi neprošlo. A první profesionální angažmá bylo kde? Po Damu. Já jsem hledal angažmá, kde bychom mohli jít se svojí dívkou, tehdy ještě pozdější mou ženou. A jediný divadlo, kde nás chtěli přijmout oba, byl Nový Jičín. Beskydské divadlo v Novém Jičíně. A tam jsem dostal velikou školu, protože jsme tam hráli třeba Rýblase, kde já jsem první roli měl slepého starce Santa Cruz. Podle vyjádření kolegů jsem ho hrál tak, že byl nejméně 120 let star. A týden na to jsem hrál titulní roli. Za týden prostě dostat do hlavy ty verše, co tam říká Rýblas, bylo docela kruté a byla to velmi dobrá a těžká škola. Člověku nepomůže ani mladá hlava. No a z toho Beskydského divadla potom, kde jsem například měl příležitost si zahrát s panem Hegrem a s paní Fabiánovou, protože jsme hráli Noc na Karlštejně a oni, vedení divadla, je pozvalo na hostování. A to byl taky velmi zajímavý zážitek, protože stát vedle pana Hegra, to bylo prostě něco povznášejícího a úžasného. A to byl rok asi jak? Jaký? To byl rok 58-59. Tam tak jsem jezdil na filmování Páté kolo uvozu s paní Baldovou, Král Šumavy a další filmy. Takže to bylo docela náročné. To byla doba, kdy jezdili plné vlaky brigádníků do Ostravy, do Dolů a do Hutí. A já jsem to absolvoval vždycky vlakem mnohokrát. Na chodbičce stoje o jedné noze u záchodu. No ale absolvoval jsem to všechno dobře.
Tam na Wilsonově nádraží obyčejně čekal barandovský vůz, který mě naložil, a jeli jsme na Šumavu. To ale muselo být strašný. Takže nový Jičín, Šumava, to je... Strašný, jo. No. To je kolik? To je 600 kilometrů. Těžký. To je přes celou republiku. No. Těžký to bylo. No, no a pak jsem dostal nabídku do divadla FX Šaldy v Liberci. Z Liberce jsem dostal nabídku do SK Neumanna v Libni. Odtamtať vyhodili Václava Lohnického a pro mě to přestalo být zajímavé. Takže jsem říkal, já se vrátím zpátky do Liberce. A obrazně řečeno, cestou do Liberce jsem potkal Otomara Krejču, který pozval do divadla Za branou. Takže já byl členem divadla Za branou v té první verzi. Což byl ohromný zážitek, protože to bylo divadlo, které bylo uznávané v celé Evropě jako druhé, třetí po těch Teatro Milano a tak dále. Krejča byl vynikající divadelník a vynikající režisér, takže práce s ním byla opravdu povznášející. Taky se to projevilo v tom, že jsme s tím divadlem projeli od severu Evropy až po jich všechny státy, kromě Maďarska, Bulharska, jinak jsme hráli všude. Například před švédským králem v Londýně, před princeznou Margaretou, byl na tom představení také Laurence Olivier, který druhý den poslal Krejčovi úžasný dopis, kde se vyznával z toho, jak se mu to líbilo, a byly to velmi krásné zážitky. Já jsem předtím na festivalu v Moskvě se setkal s Marinou Vlady a to byl pro mě velký zážitek, že hvězda světového formátu. Jeli jsme parníkem Klára Zetkin a povídali jsme si, protože rusky jsem díky škole, díky Kutnohorskému gymnázia trošičku rozuměl, tak jsme si dlouho povídali. A když jsme v Théâtre National Populaire v Paříži hráli Tři sestry, tak po představení vycházím z divadla a tam čeká kdo jiný než Marina Vlady. A říká, dobrý večer, pamatujete si na mě? A já jsem říkal samozřejmě, že si pamatuju. A ona chtěla, abych jí vyjednal rozhovor s Krejčou, protože v té době se svými sestrami v Paříži uváděla Čechova Tři sestry. Tedy, že jo. Takže konzultovala s Krejčou ty problémy. No zajímavý bylo, že třeba ten Olivier v té době také v Londýně hrál Tři sestry a tam to bylo s úplně jiným vyzněním. Tam to bylo zakončeno internacionálou. Prostě něco, co k Čechovovi a k jeho duchu a duchu té hry vůbec nepatří, že jo. Asi jak to končí, tím musí se pracovat, že jo, což Čechov má všude. Tak si to přebrali po svým. No. To divadlo Za branou mě vyvolalo teďko vzpomínku na paní Leopoldu Dostalovou, která ve svých téměř 90 letech tam hrála taky. A když se proslechlo, že divadlo bude zrušeno, tak ona přišla a říkala, já zajdu, nechám se objednat u prezidenta Svobody a požádám ho, aby to divadlo nerušili. A my jsme jí říkali, Poldínko, ono vás ani nepřijme. A ona říkala, a proč ne? Já jsem v roce 1812, když jsme chtěli pořádat Shakespeareovské slavnosti, tak jsem šla za pražským místodržícím. On mě přijal a povolil to. No samozřejmě Svoboda ji vůbec nepřijal, poslal jí kytici. To bylo všechno. A divadlo zrušili. Že? A potom jste teda šel už na Vinohrady, nebo ještě tam bylo nějaký? Pan Ladislav Boháč byl jmenován likvidátorem divadla.
s povinností umístit soubor po různých scénách a tak. Když si pozval mě, tak říkal, víš co, já jsem mluvil s Míkou, zkus to se jít představit na Vinohrady. No tak jsem přišel na Vinohrady, říkám, já jsem ten a ten, hrál jsem to a to. Jsem přesvědčen, že byla chyba, když to divadlo bylo zrušeno. A výtvarník Vinohradský prostě říkal, tak jestli chceš šířit takovýhle názory, tak si vůbec žádnou žádost nepiš. No ale díky přímluvě jsem byl přijat. No a byl jsem tam 32 let, až do doby, než mě pan Stropnický propustil. U toho jsme byli oba, no. Ano. A tak chtěl by to teďka trošku na veselější notu, co? Takže bychom, že bychom šli na druhou sérii vtipů? Pojďme na to. Jsem velmi zvědav. Ptali se tří starců, jak se dožili tak požehnaného věku. První říká, ráno koží mlíko, v poledne koží mlíko, večer koží mlíko. A kolik je vám let? 95. Druhý na to. Ráno šlivovičku, v poledne šlivovičku, večer šlivovičku. A kolik vám je let? No što? A třetí. Ráno ženský, v poledne ženský, večer ženský. A kolik vám je? 30. Chytí řecký premiér zlatou rybku a říká jí, tebe si dám s olivama s naším výborným řeckým jogurtem. A rybka se brání, počkej, když mě pustíš, splním ti jedno přání. No, tak zachraň naši ekonomiku. A rybka sebou mrskne, říkal jsi s olivama a řeckým jogurtem, to by šlo. Umění žít spočívá v tom správně se rozhodnout, na co se vybodnout. Jak dostat ženu do postele? Lichoťte jí, svádějte jí, kupte jí květiny a šperky, vezměte jí na večeři, pozorně jí naslouchejte, dejte jí najevo, jak je výjimečná, nádherná a chytrá. Vy buďte vtipný a upravený, nechovejte se jako debil, mluvte s rozmyslem, chovejte se na úrovni, příjemně vonite, nebuďte moc hr, ale ani moc pomalý. Buďte vášnivý, citlivý romantik. No a jak dostat muže do postele? Slíkněte se. Sedí si takhle andělé na obláčku v nebi a najednou mezi ně spadne jitrnice. Jenže nikdo neví, co to je. Tak jednoho z andělů napadne, že se zeptají panenky Marie, protože ta přece byla na zemi. No, tak vezmou jitrnici a podají ji. Marie si jitrnici pozorně prohlíží, zkoumá ji a pak povídá, no, kdyby tady na konci nebyla ta špejle, tak by to mohl být Duch Svatý. Blondýnka má podezření, že jí manžel podvádí. Vrátí se jeden den z práce dřív domů a najde ho v posteli s jinou. Vytáhne zbraň a chce nevěrníka zastřelit. V poslední chvíli si to rozmyslí a přiloží si pistoli ke své hlavě. Ne, nedělej to, prosím tě, žádný manžel. Blondýnka se na něj podívá a odpoví, ty buď ticha. Ty přijdeš na řadu hned po mně. No, na každý pátý, Dolfe, tohle to byla ta druhá šestice, tak kterýže vtip se vám z týhletý šestice líbil nejvíc? Řecký jogurt. Řecký jogurt, dobrá řecký tedy. Řecký jogurt, tak počkej, tak fajn. Na listu řecký jogurt. No, než Vašík na listu je řecký jogurt, my půjdeme na vtip frekvence 1. Ano, mám tu foreček frekvence 1 a podíváme se do hospody. Pepík říká v hospodě, chlapi, ta moje stará se furt čumí do okna. Když tam prší, když tam sněží, furt, prostě pořád. No a ty vole, co jako budeš dělat? Já nevím, asi pustím domů.
Tak dámy a pánové, a my tady máme pro vás takové malé překvapení. Drobnou inovaci našeho vtipu za stovku. A co jiného než vtipy? Vaník! Vy si ze mě děláte normálně prdel! Vy si tady čtete noviny a pijete si kafe v pracovní době? Tak od teďka máte absolutní zákaz kafe a novin. To by mě zajímalo, co budete zítra v práci dělat. Zítra? Zítra to budu pít pivo a číst si knížky. To je den, tak koho tam máme dál? Seš nám Motlová, je tady? Dobrý den, to jsem já. Dobrý den. Takže vy byste u nás chtěla pracovat jako sekretářka? Ano, prosím. Tak já koukám tady do těch papírů. V testech výborný, v hodnocení a doporučení vynikající. No tak mě ještě zajímá, jestli umíte počítat. No jistě, samozřejmě, výborně. Sinus, kosinus, zlomky, všechno, není problém. Tak když umíte takhle dobře počítat, běžte vedle do zasedací místnosti, slíkněte se do naha, a počítejte s tím, že jsem za chvilku u vás. Nalečku, proč máš tak velké oči? Když jsem byl malý, tak jsem moc plakal, víš? Jo. No škoda, no. Měl jsi radši víc čůrat. Rudo, tvoje druhá ano? Žena... Ale, jo, tak. Je, Rudo, ty, Rudo, tvoje druhá Skutný žena... Hory. Skutný hory. Ano. Je žokejka Martina Růžičková, teda i moje známá. A jak jste se poznali vlastně s Martinou? No, to je taková historka jako z Červený knihovny. Oh. Já, než jsme odjížděli točit na Kobu, tak jsem si vyjednal tréninky na ranní práci v Chuchli. A abych si obnovil jezdecký návyky a tak, že abych tam moc nepadal. No a tam současně chodila 13letá dívka, která chodila za školu, která milovala prostě koně takovým způsobem, že rodinu postavila jako hotovou věc, že prostě bude jockeyka a nic jiného, že dělat nebude. No, léta běžely, já jsem ovdověl a po asi 7 letech mi zazvonil telefon, který ta dáma dostala od tebe. Děkuju. Ale to je pravda, no. Že by se ráda podívala na představení. No takže jsem zařídil, že do divadla na Jezerce, kde jsme hráli s Jiřkou Bohdalovou Lásky paní Kety, že tam bude mít lístek a že se teda po představení sejdem. No a skončilo představení, já obcházím divadlo, po foaje kolem divadla a tak nikde nikdo. Tak už se dám do auta a najednou zvoní mobil. Já jsem tady v kavárně. Tak jsem zašel do té kavárny a tam prostě jsem zalapal po dechu, protože tam seděla překrásná žena, která mě připomínala Lady Di strašně. A tak jsme se domluvili, že já musím jít venčit psa a že teda se nemůžu jí věnovat. Ale že jí zavolám druhý den. Druhý den jsem zavolal, domluvili jsme si schůzku, navštěvovali jsme se vzájemně a za 3 měsíce jsem jí nabídl manželství a ona neodmítla. No od té doby jsem s ní zažil spoustu napínavých věcí, protože ona každoročně jela Velkou Pardubickou. A 4x spadla, 4x se jí to nepovedlo. A po 5. to dokončila a dokonce před Pepou Váňou dojela. Z toho Pepa neměl velkou radost, musím říct.
ale manželka byla odměněna za ohromnou oddanost a práci, kterou tomu věnuje. Já jsem byl překvapen, jak náročné je to zaměstnání a jak těžké. My na tom statku máme 30 až 40 koní, nikoliv našich, ale různých majitelů, kteří je tam mají ustájené a v tréninku. No a pochopitelně musíme schánět prostředky na to, abychom ty koně uživili, protože to je potřeba koupit seno, slámu na podestýlku, oves, zaplatit veterináře, zaplatit kováře. Je toho strašně moc a je to náročný. Přál bych jí, aby dostala koně, se kterým by tu Pardubickou mohla dokončit na slušném místě. Martina chce jet ještě? Ráda by. To bude asi no, něco jako ten Pepa Váňa, ne? Ale to už to bylo fakt naposledy. No ne, tak je mladá holka, co by nejela, že jo? No jo, jenom 52. No tak to ale vůbec nevypadá. Já teda musím říct, že já se na paní taky každý rok těším, protože manželka pana Rudolfa vždycky nás navští, protože my s panem Milínkem každé léto hráváme v shakespearovských slavnostech ve Veselých paničkách Windsorských spolu a vždycky se všichni těšíme, až paní Linková přijde, no paní Martinka přijde, ona totiž peče skvělý koblihy domácí. Obalovaný, no opravdu, přinese vždycky krabici. Nemůžeš mě pozvat, já bych jako divák, že bych přišel. Ne, krabici plnou koblih, ona to obaluje ve skořici s cukrem. A to tam vždycky takhle položí a všichni dělají, je, paní Martinka přišla a za 10 minut tam není nic. Nikde neví, kam se to podělo, takže se na ní moc těšíme. No, protože ona do toho dává rozinky namočené v rumu. Proto... Rudo, a ještě mě řekni, ty si s ní vyjedeš někdy na koni? No tak jezdil jsem ještě před 2 roky, ale protože jsem měl dost práce v divadle a jak víš, je to docela riskantní, protože my tam máme plnokrevníky, dostihové koně a ti jsou velmi temperamentní, takže se může stát, že by člověk prostě spadnul nechtěně a byl zraněn, takže... Už si nesedám, i když vím, že pan prezident Masaryk jezdil do pozdního věku na koni, ale on měl, jestli se zdočet, on měl speciálně vycvičeného koně, který stával na pražských křižovatkách s dopravním strážníkem a byl mimořádně klidný, takže pan prezident měl pod sebou jako pohodu, jako seděl na něm jako v křesle. No a já ve svých 80 už bych taky rád si oddych v křesílku. No, ono to nevypadá, nevypadáš na ně. Já se ještě zeptám, můžu? Mě ještě totiž napadlo, vlastně, že já vím, že vy koně milujete, ale kde se vzala tato láska ke koním ve vás? To máte od malička nebo... To bylo skrze to natáčení těch... Ne, já jsem musel naučit jezdit kvůli té smrti. Smrti, takže tam to vzniklo. A od té doby vždycky ve filmu prostě. Takže díky filmu jste objevil tuhle tu životní lásku. Tak to dopadlo, tak se to vyvinulo. Tak to mělo být. Pojďme na poslední, třetí sérii diváckých vtipů. Samozřejmě třetí sérii nemůžeme začít jinak než divokou kartou časopisu Sedmička. Dva důchodci se baví o svých problémech. První si stěžuje, že ho skoro každou noc bolí zuby. Ptá se druhýho, a co vy, stávám se vám něco podobného? Ne, já a moje zuby spáváme odděleně. Učitel, jak starý je tvůj otec, Pepičku? Můj otec je stejně starý jako já. Tak to snad ne, jak je to možné. No, stal se otcem až poté, co jsem se narodil. Hmm.
Manžel odjel na služební cestu. Manželka si pozvala milence. Když v tom někdo odemyká dveře, manželka říká milenci, rychle se prosím tě schovej pod postel. V tom vejde manžel, rozlídne se po pokoji a pomalu vejde do koupelny. Vyjde s břitvou v ruce. Manželka se vyděšeně ptá, co jdeš dělat? Manžel povídá, no jestli v těch botách, co čouhají spod postele, nejsou nohy, tak se jdu holit. Jaký je rozdíl mezi ženskou a fazolí? Žádnej, pokud nemají pořádný kolík, odplazej se k sousedovi. Chlapeček ve škole vypráví, že jeli s tatínkem autobusem a do autobusu nastoupila nějaká blondýna. Tatínek pak řekl, aby vstál, aby si ta paní mohla sednout. No, paní učitelka chlapečka pochválí a řekne mu, to je správné, dámě se vždycky musí uvolnit místo. No jo, ale já jsem seděl tatínkovi na klíně. Je jen otázkou času, než se ke mně bývalka připlazí zpátky. Mám totiž její invalidní vozík. Tak poslední šestice je za námi, Rudo. Tak který z těch šesti vtipů se vám líbil nejvíc? Holení. Dobrá, takže prosím, máme třetího semifinalistu. Tak Rudo, a na vás teď bude vybrat dnešní vítězný vtip, jehož odesílatel dostane od nás 1000 korun, postoupí do velkého finále o 100 000. No a to vaše vybírání vám teď Ruda z příjemní písní. Takže Rudo, pěj. Ano, já jsem složil z těch slovíček, které byly docela těžké, takovou písničku skoro o moji staré a o hospodě, jo? Na pivo mě kamoš zebral večer po vyplatě. Fakt je, že jsem kapku přebral, v kostkách prohrál aj gatě. Stará doma robí ksichty, blbě na mě tlemí. Neuhraju žádné plichty, po ráně jdu hned k zemi. A život mě učí, jo, život mě učí, jak je těžké být pod papučí. Na druhý den s modrým okem valím do rachoty. Už to trvá čtvrtým rokem, neskáču přes ploty. Moja láska moc dobře ví, co tu na mě platí. Nedopřeje mi úlevy, pantem v kuse mlátí. Jo, život mě učí, jak je to těžké být pod papučí. Na třetí den provinile posekám tu zahradu, myšlenky na 2 promile zlepšujou mi náladu. Lidi zlatí, život bídny u sklenice vody, trochu víc než za 3 týdny zasmažu do hospody. Jo, život mě učí, jak je to hezké být pod papučí. Díky. No, Rudo, takže Ruda z Ostravy svůj úkol splnil a Ruda z Kutné Hory taky splnil svoji milou povinnost vybrat dnešního vítěze? Aha, a rovnou jde na věc. Všechny vtipy, které tady byly přečteny, se mi docela zamlouvaly. Ale protože v současné době se řeší problém, jestli Řekům odpustit dluhy, které nadělali po celé Evropě a všechno projedli, tak se mi nejvíc líbí vtip, kdy chytí řecký premiér zlatou rybku a říká jí, tebe si dám s olivami a naším výborným řeckým jogurtem. Ale rybka se brání. Počkej, když mě pustíš, tak ti splním jedno přání. Tak zachraň naši ekonomiku. Rybka sebou mrskne. Říkal jsi s olivami a řeckým jogurtem? To by šlo. Tak my děkujeme, Rudo, a dnešní vítězný vtip, hele, nám poslal Jiří Krejča.
No. Tak gratulujeme panu Krejčovi, posíláme 1000 korun a postupujete do velkého finále o 100 000. Děkujeme panu Rudolfu Jelínkovi za dnešní návštěvu. Díky, Rudo. Díky, děkujeme. Za týden zase na shledanou u vtipu za 100. Hezký večer, jděte se fajn. Na shledanou.